bir dakika bulutunda. Piča, fakt zasrané. Piča, už nemůžu. Piča, na to kolo, kurva. Pojď sem. Piča, co to je za kukota? Pojď mě pomoct, vole, blbe. Piča. Piča, spím. Kde jsi? Tady, pičo, tady. Piča, vy jste nekrleč, kurve. Piča, průval. Debile, já tě zabiju. Koko, se jste. Piča. Paka, to se je za piču. Piča, to jsou já, debile, zavři to. Zasraný průval. To je piče. Debile, fakt zvole, nevidíš? Piču. Žlutej. Žlutej, hodí se ke mně. Tak, zvolš. Tak, vidíš, tak. Pojím, zapojím. Ne, piče, co to je? A teď druhej? A ten? Piča, zas! Kurva, piča, piča. A dívej se, co jsem má červený a ty ne. Tak, teď tam něco dáme. Tak, a jedem. Vidíš, co to je? Vidíš, já si myslím, že to jsem já, jo? Kurva, to je podoba. Je hezký. Piča, to je mimo ženu. Jdem lyžovat, ne, pičo? Dobrý, tak, a jedem. Kurva, piča. Jak se to vyhořelo. Pičo? Ty pošuko, co zase děláš? Pojď sem, pičo, se mi tak se stalo. Už jdu, debile, blbé. Hop. Piča. No a co je? Ty pičo vyjebaná, všetko skurvíš, a i můj obraz, kreténe. No pičo, takhle se tu vole dělá, a ne já jí ze sklen, pičo. Čo? Pičo. A dívej, vidíš, a teď to tam nádherně vyjede. To je co, vole? Je pičo. Jseš blbý jak poleno, pičo. Tak, teď tam, teď ti tam pošlu auto. A jeden. Dobrá oktávka. Piča větr, kurva. Piča kurva. Oh. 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 Do piče. Je v prdeli. Piča. A to mi moje vytázko. Chytám. Honem, oh, mám ho. Položit. A jeden. Nádhera, na zácloně. Uděláme s ním celý okno, ne? No, to nemá smysl. Jo, píčo, ne? Nebo jo, to je dobře. Tak tam vlož záclonu. No, píča, au! Kurva, kvítko, skurvený, píča! Kurva. Máš tam kvítko, vole. Ha, ten bude nasraný. Tak, tak. Kvítko skurvený. Piča. Jo, hajdu. No, se já to vyseru. Ale. Tak. Dobrý. Jsem dobrý, se mi povedlo. Kurva, zas to nejde. Piča. Co mám dělat s tím? Já fakt nevím už. Jo, to tam bude kurva, jaký auto, ne? Kurva, kvítka. Piča. Dobrý, ještě trochu. Jo, a je to. Pičo. Je, ahoj. Tak. Tak, na pičo. Pičo, děle. Máš ho tam, máš. Jo, ne. Tam musíme hodit, ne? Tak. Co bychom tam dali? Děláš, co hledáš, zase pořád hovade, no? Dělej, radši pojď to spravit. No, si vyhoní, boj. Všetko tam barve, no? A jedem. No, pičo, tak.
hodíme se záclonu, vole. No, pičo! Jele, pičo! No, kurva. A jedem! Dobrý, nádhera. Piča, my jsme záclonáři. Dobře, vole. Počká, jdem se vyfotit, ne? Ať jsme pěkní. Krasa, vole. Úsměv, pičo. Kurva. Úsměv, děle, piča, foťák. Hej. Nádhera, my jsme pěkní, kluci. Oh. A jedem do faxu. Dobře, jedem. Dobrý, my jsme nádherní. Mám jezdí čepicu. Piča. My jsme dobře. Majka. Nádhera, jo. Tyčenka. Jo. A je to.